příběh se stejným konceptem hrajeme už vlastně 3 roky, já a Josef v téhle roli, takže už vlastně nepotřebujeme až tak moc trénovat a proto máme vlastně jenom 2 zkoušky před tím samotným představením a pak už je přímo generálka a potom na Boží hod už jedem na Ostrov. Pro nás je to každopádně taková možnost ukázat lidem, že aj okolo Vánoc se dá zastavit na chvilku, užít si nějaký klid a pohodu rodiny a zaměřit se trošku na nějaký duchovno, který tady nám přináší ten příběh staré 2000 let. Mně přijde, že to těm i nevěřícím lidem může nějak přiblížit ten příběh a to evangelium a může to taky zpříjemnit tu vánoční atmosféru. Osobně je nejtěžší nebo nejvíc emoční ta část, kdy se mám rozčílit a nadávat Marii jakožto své partnerce v tom příběhu. To je to nejdůležitější, protože to je nejlištější část toho celého příběhu. V podstatě tady se skutečně dějí ty lidské vlastnosti, tady se perou mezi sebou různé situace, prostě, které se v běžném životě stávají. To ostatní okolo toho je příběh, který je už ne tolik lidský. Na druhou stranu je to taková část toho příběhu, kde se na tom vyřádíme a kde můžeme dát ty emoce najevo a na tom to vlastně stojí ten příběh. Je to klíčová situace celého příběhu. Nějaké dítě nebo někdo mladý má zájem si zahrát, určitě není problém se připojit. Jinak v tomto stádiu je to tak, že víceméně to jsou farníci, tady děti farníků a tak dále. My se k vám přišli zdaleka.